Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a tohle bude jak stahovat hry a aplikace zdarma. Takže půjdete na internet, já mám třeba Google a tam si zadáte toto appvn, tak jo, appvn si zadáte a nějakou prostě si stáhnete, ale musí tam být appvn, nebo si stáhnete na internetu aptoide, nebo počkat, aptoide, jo, aptoide, tohle ne, to nvppa, to ne, ale něco tady dole si stáhnete a potom to budete mít jakoby tady na ploše, já to mám tady. A potom půjdete na obchod Play. A pokud si budete chtít něco stáhnout za peníze, tak počkat. Mimoni, nebo počkat, co? Ne, to jsem nechtěla, ne! Já nevím, jak se tam dávají jako nějaký placený hry, nebo prostě něco takového! Počkat, jo, to je všechno za prachy. Počkat, jsou tady buchty a klobásy. Buchty a klobásy. A klobásy. Buchty a klobásy. Ej, to má být film. To nemá být to. Jo, tohle si koupím. Za 171 korun. A tak to jsou nějaký recepty, jo. Tak já nebudu vařit. To jsou kraviny, ale já chci to. Placený hry. Placené hry. Já třeba... Stáhnem si... Počkat, jak se to jmenuje? E-I-S... Jo, tohle. Je to ono? Ace the Hound. Jo. Ale to zase není za peníze. Tady, tohle. Cože ad free. Když to stojí 22 korun. Takže dáte tady, vidíte to tlačítko sdílet, tak ho dáte appvn a počkáte, až se vám to načte. Takže já budu čekat. No. No, pokud se vám ukáže toto, tak prostě to nemůžete stáhnout. Tak dáte to Tulaj. No ne! Ne! No a potom tam budete mít taj, potom dáte dong, potom ještě jednou dáte ta i a zase dong. No a potom už se vám to bude stahovat, no. Nebo uděláme nějaký jiný tutoriál.
s jinou kamerou prostě. Takže kolo!